Nová emisní metodika přináší novinku. Měření online, kdy hodnoty plynů a data z řídící jednotky vozidla jsou přenášena přímo do šifrovaného emisního protokolu. K tomu slouží komunikační bezdrátový EOBD modul, který vsuneme nejlépe hned do diagnostické zásuvky vozidla. Kliknutím na ikonu AVL DSS na ploše spustíte program. Pokud máte zapnutou funkci kontroly všech připojení, uvidíte tuto obrazovku, kde lze zkontrolovat všechny komunikace mezi připojenými přístroji, ať přes kabel nebo bezdrátově. Tuto funkci je dobré mít zapnutou, protože váš případný výpadek komunikace nebude zdržovat později při práci. Zapíná se v nabídce Extra pod položkou Nastavení. Adresáři přístroje zvolte Device Connections, zaškrtnutím se pak kontrola komunikace bude zobrazovat po každém startu programu. V aplikacích pod volbou OM Česká republika si nastavte počet výtisků emisních protokolů. I když zde přednastavíte nulu, můžete pak protokoly tisknout manuálně rovnou z obrazovky. Protože AVL nevytváří finální protokol, musí první pole zůstat nezaškrtnuté. Naopak informační záznamy k vizuální kontrole nechte zaškrtnuté. Pro elektronické záznamy do CIS máme připraveno i elektronické ověření podpisu. Pod volbou Oficiální měření se dostaneme ke spouštěcí obrazovce měření emisí. Tlačítkem Start jej prakticky zahájíme. Protože finální protokoly zpracovávají doprovodné programy jako TEAS či DECRA, stačí nám k identifikaci číslo VIN, případně doplněné o registrační značku. Pokud se VIN vyčtený přes diagnostické rozhraní EOBD liší od čísla uvedeného na karoserii, budou na protokolu uvedena čísla obě. Stiskneme volbu typu F2 a pod značkou výrobce nalezneme model vozidla. Pro urychlení hledání modelu můžeme do pole začít psát počáteční znaky hledaného modelu. Další urychlení lze využít hledáním dle výkonu či podle kódu motoru. Oblíbená pole, podle kterých rádi hledáme, si jednoduše posuneme dopředu. Po výběru vozidla klikneme na pole F8 Další. Zde kromě alternativního paliva nic vyplňovat nemusíme. A opět F8 Další. Identifikace držitele vozidla se vyplní v doprovodném programu DECRA či TEAS. Pokud ji vyplníme zde, dají se pak v DSS systému párovat vozidla s jejich majiteli. Dále tlačítkem F8. Test těsnosti systému analyzátoru se provádí jen jedenkrát za den. Přívodní hadici ucpávejte opravdu až na jím konci zaškrcenou silikonovou hadičkou. Vyvarujete se nepříjemným problémům s indikací falešných netěsností, které přístroj může hlásit, aniž by existoval důvod. Po testu těsnosti se zobrazí tabulka předepsaných hodnot. V přehledu se zobrazí předepsané hodnoty pro vybrané vozidlo převzaté z databáze. Pokud některou hodnotu pozměníme, objeví se na protokolu se znakem ručního zásahu do protokolu křížkem. Můžeme zde zvolit i dva výfukové systémy, pak se emise měří v obou systémech zvlášť a program vás vyzve k přemístění sondy z jednoho výfuku do druhého. Uhlovodíky budou vyhodnoceny, jen když do tohoto pole zadáte hodnotu vyšší než 0. Pak nesmí překročit vámi zadanou hodnotu. Zůstane-li zde 0, uhlovodíky se nehodnotí. Poté pokračujeme tlačítkem Další. Zde se nacházejí informace k vizuální kontrole. Po zapnutí zapalování zkontrolujeme funkci kontrolky emisí MIL, po nastartování motoru jeho těsnost a funkci odvětrání klikové skříně. K dalším kontrolám je možné motor opět zhasnout. Abychom nemuseli všechny běžnější texty k vizuální kontrole neustále dokola psát na klávesnici, je možné si tyto texty připravit do poznámkového bloku na plochu a pak je jednoduše kopírovat do pole pro vizuální kontrolu. Pokud vizuální kontrola vyšla bezvadně, stiskneme zelené tlačítko OK. A pokud ne, stiskneme červené tlačítko Není OK, tím však již finální výsledek nevyhoví. Vozidlo je napojeno na diagnostiku EOBD a dle pokynu nastartujeme motor. Tím se automaticky pokračuje o krok dále. Nyní se vyčte VIN,
identifikace ID a kontrolní součet CVN programu řídící jednotky, pokud jsou tyto informace o vozidle k dispozici, a hned na to následuje vyčtení provedení emisních testů v kódu Readiness. Výrobce Škoda předepisuje všechny testy v Readiness kóde provedené, takže v tuto chvíli by prakticky nešlo u naší Fabie v testu pokračovat. Někteří výrobci však nic nepředepisují, takže si nasimulujeme stav u takové jiné značky, když emisní testy v Readiness kóde načtené nejsou. Kdyby byly načteny, program pokračuje automaticky dále. Nyní však musím pokračovat stisknutím F8. Pokud není v paměti uložena závada, skočí program automaticky dále. Připomeňme si, že zákon umožňuje smazat paměť závad před emisní zkouškou téměř u všech značek, avšak například u značky Škoda je mazání paměti závad nepřípustné. V dalším kroku ověříme funkci kontrolky MIL. Toto vyhodnotíme ručně. Před měřením plynných emisí se vždy provádí test na zbytky uhlovodíků v přívodních hadicích. Je to zbytek z dob, kdy se měřily i dvoutaktní motory a kdy se ještě uhlovodíky v testu emisí vyhodnocovaly. U novějších aut tomu tak již převážně, bohužel zejména u problematických přímo vstřikovaných benzínů, není. Poté vsuneme sondu do výfuku, motor běží a teplota musí dosáhnout předepsané teploty výrobcem. A pokud ji výrobce neudává, je předepsáno nejméně 60 stupňů Celsia. Přístroj se řídí sám výběrem zdroje teploty, takže pokud je EOBD v pořádku, vezme si ji, pokud ne, zobrazí teplotu čidla vlastní sondy teploty oleje. Dosažení teploty si pomůžeme třeba zvýšením vtáček motoru. Zde testujeme, zda funguje regulace volnoběžných otáček. Tlačítkem čidlo můžeme volit z možných zdrojů měření otáček při testu. Zda regulace funguje, testujeme zátěží motoru ve volnoběhu například zapnutím spotřebičů či otáčením volantu. Otáčky by neměly klesnout pod minimální hranici po delší dobu než 3 sekundy, kdy se hodnota otáček rozsvěcí červeně. V některých případech se zejména u moderních vozidel stane opak. Otáčky po zapnutí spotřebičů řízeně stoupnou. Toto však není na závadu. Ještě štěstí, že toto smíme vyhodnocovat ručně stiskem jednoho z nabízených tlačítek. Měření emisí začíná měřením za zvýšených otáček. Porovnáním měřeného a spočítaného obsahu CO zjistíme, zda je těsný výfuk. Hodnoty musí být stejné. Otáčky zvyšujeme do výrobcem předepsaných. Řídíme se dle ukazatelů celého pásma otáček vlevo a lupy zvýšených otáček vpravo. Pokud jsme mimo toto pásmo, svítí hodnota otáček červeně. V těchto otáčkách musíme setrvat celkem 15 sekund. Posledních 10 sekund je měření. Další kroky můžeme řídit pedálem akcelerace a nemusíme tak vystupovat z vozidla. Pokud jsou hodnoty po odečtu v pořádku, můžeme uvolnit pedál. Pokud chceme samotné měření zvýšeného volnoběhu opakovat, sešlápneme pedál opět do zvýšených otáček. Po měření zvýšených otáček jsou měřeny emise ve volnoběhu. Tato fáze trvá ze zákona povinných 40 sekund. 30 pro ustálení a posledních 10 sekund je opět změřen a uložen průměr všech kontrolovaných emisních hodnot. U aut s neprovedenými emisními testy v Readiness kóde je dle zákona povinný tzv. Doplňkový test Lambda Sond. Systém rozpozná ve vozidle přítomnou sondu a nastaví se na ní. Neznámé je volba ze slepé uličky a její volba se musí v poznámce zdůvodnit. Jak a proč ministerstvo nezdůvodnilo. Pole jsou předvyplněná legislativou předepsanými hodnotami a lze je v zásadě měnit. Před ručně pozměněnou hodnotou se objeví automatický křížek, takzvaný hash. Samotná regulace se měří ve volnoběhu v časovém okně cirka 30 sekund.
okně regulace jsou pak vidět napěťové, po případě proudové změny, které by se měly pohybovat. Po uběhnutí předepsaného časového okna doplňkového měření lambda sond je spočítána a vyhodnocena minimální frekvence regulačních výkmitů v podobě počtu půl vlny. Emisní test auta, co je naprosto v pořádku a bez závad, vyšel bohužel nezvratitelně s nevyhovujícím výsledkem. Při měření doplňkového testu lambda sondy došlo totiž ve volnoběhu k sepnutí ventilátoru chladiče a tím měla tato zátěž přechodný, leč nepatrný vliv i na regulaci bohatosti směsi, čímž signál lambda sondy provedl za 30 sekund jen 14 půl vln namísto očekávaných 18. Strojové vyhodnocení finálního výsledku je, jak sami vidíte, velmi nepraktické a nevystihuje stav vozidla. Pro podobné situace, jakých v praxi bude vznikat více, a troufám si odhadnout i rozmanitějších, jsme vytvořili funkci převrácení výsledku. Zde jsou zobrazeny všechny strojově vyhodnocené kroky, ve kterých došlo k problémům. Když se do poznámky napíše vysvětlení k uvedenému problému a stiskne se tlačítko OK, dojde k vystavení vyhovujícího protokolu, který má naprosto stejnou podobu všech naměřených hodnot a liší se jen ve dvou věcech. V první, změna vyhodnocení je označená křížkem a je zde jasně vyjádřeno, že ji provedl mechanik. V druhé, pod nalezeným problémem je vysvětlující komentář, který zadá mechanik na vlastní zodpovědnost. To je všechno hezky připravené, ale tuto funkci vypnutí autopilota nám výslovně zakázalo ministerstvo dopravy. Takže smůla. Auto dle strojového vyhodnocení emisně definitivně nevyhovuje, přestože lambda sonda pracuje u půl roku starého auta přesně jak má. Emisní protokol DSS se uloží a z jeho XML dat vytvoří program DECRA emisní protokol finální. Co říci na závěr, na autě není co opravovat, je v pořádku. Ministerstvu dopravy jsme sdělovali dostatečně důrazně, že samotná metodika a strojové vyhodnocování konečného výsledku jsou špatně, leč vyslyšení jsme bohužel nebyli.